Čau, tady Nikolas, vítám vás u dalšího nového videa, trailer na NHL 25. No, net na začátku máme bohužel, protože trailer unikl EA Sports NHL. Někdo to líknul, hlavně to EA Sports hned stáhli. Takže trailer měl původně vyjít včera 19. ve 12 hodin jejího času, u nás by to bylo v 6, takže trailer bude vycházet u nás evropsky v 18.00. Vůbec neznáme důvod, proč EA Sports to stáhli, nevím, jestli tam chtěli na tom traileru třeba něco dodělat, nebo dát nějakou premiéru, kdyby to mělo vyjít, pravděpodobně by to mělo přijít ten trailer ve čtvrtek, ale může to přijít už kdykoliv tento týden, určitě 100%. No, za mě je to celkem škoda, protože chtěl jsem se jako nechat překvapit, protože jsem fanoušek jakoby hokeje, NHLka, právě jakoby série EA Sports, takže za mě to celkem škoda, za mě to celkem velký propad, jestli to nepohlídali nebo proč už to nezveřejnili, jo, protože doufám, že to bude stát za to, tenhle ten únik, protože celkově jako NHLko série je od EA prostě to na spodní části hraně. Dělá to malý tým, je na to malý rozpočet, tak snad tohle bude vypadat snad trošku aspoň lépe než předešlé díly. Třeba minulý rok na NHL 24 jsme viděli prostě i zákulisí 3 týdny dopředu, kdy to má vyjít ten trailer, a hlavně jsme viděli ty zákulisí, tady to bude vypadat, že to nějak náhodně uniklo, že to bude vypadat bůh ví jak, ale nebudu to dál úplně obkecat a pusme se na samotný trailer NHL 25. Jako u každého videa z NHL traileru budu to stopovat, budem se u toho říkat, jaké tam jsou novinky, takže pusme se na to. Máme tu nějaké zákulisí ze studia, kde se asi fotí, dělají animace. Jasně, máme tu Hughes. Quinn Hughes, jasně, dobré. Máme tu všechny 3 Hughes, od Quina, Jacka a toho nejmladšího Hughes, oba dva jsou z Devils. To mi asi bude něco říkat, aby to ještě nebylo jako úvodka, uvidíme, necháme se překvapit. Tady zatím se nám to prezentuje podle těch puntíků, co tu vidím. Animace bruslení. Jasně, nový systém bruslení tu máme. Jak ten hráč usí, takhle dá ty brusle. Není to jak v NHL 24, že ten hráč má ty brusle prostě rovně a takhle do boku, jo. Takže nový systém bruslení po boku, leva, pravá si dozadu. Necháme se takhle podívat, Icing IQ. Takže samozřejmě nějaké pohyby tu byly přidané, nějaké animace toho bruslení. Ano, tady jsme mohli vidět to bruslení, ty nohy, vlastně, že má jednu tak, jednu takovou. Takže na to jsem hodně zvědav, jak se to v praxi bude využívat, protože já to využívám hodně často v NHL 24, hraju na Xboxu, mačkám LT, takže jdu doprava, doleva hned, dozadu. Tady to bude trošku vylepšené, takže snad to poznám ten rozdíl v praxi. Tady furt máme to bruslení, inteligentní nebo Icing IQ. Tady jsme hned mohli vidět to brankaře, tady budeme mít nějakou novou animaci, že když pustí takový jako gol, že jako bude mlátit to hokejko jakože o led. Jo, tady máme skate like. Jo, jasně, že ti hráči si budou takhle najíždět v tom, jako v tom novém systému toho bruslení. Jo, takže na to jsem taky zvědav, tak to třeba se bude takhle dobře hrát. Na to se taky jako těším. Tato půlce videí, tu máme prezentovanou ten pohyb toho bruslení, ten nový systém. Tenhle trailer má přes minutu 9. Takže doufám, že teď uvidíme něco nového. A když jsme u těch golů, vidíme to Stamkoše už hned v Nashvilleu, když vlastně střelíte bombu, byl bych rád, kdyby to bylo třeba nějak znázornění, třeba v jakou rychlosti to letí ten puk, jak to je v reálu. Doufám, že to má nějaká časomíra. Zatím ještě nic nevíme, zatím jsme v půlce, ale jenom je to o tom jednom pohybu. A hlavně jsem zvědav, jestli se ta síťka zavlní nějakou bombou. Jo. Na to jsem taky zvědav, ale zatím se těším v tomto traileru, kdyby to tak měl vypíknout na středy s prvním tím novým pohybem, se bude dobře najíždět.
Tu máme kontrolu, jo, zároveň tu máme tu brusle, jo, že jsou vlastně takhle ten hráč to má. A i tu hokejku, že to trošku jako v NHL 24 se tak jako nepřirozené. Doufám, že ten hráč sebe automaticky takhle najíždě, tady můžeme vidět. Vypadá to pěkně. Tady jsme hned mohli vidět nějakého hráče z Utahu. Já to zkusím takhle posunout. Zajímá mě ten dres. Ano, Utah, asistent kapitána, takový pěkný dres. Jsem zde na tu arenu, myslím, že se to jmenuje jak Dell Center. Těším se, jestli tam zahraju. A hlavně, co vy na to říkáte, na tenhle ten, na ten nový tým, co říkáte na to logo, za mě to je strašně jednoduché, tak mohli se s tím trošku více pohrát. Jsem zvědavý, jak to dopadne nakonec s tou Arizonou. Takže to bychom měli u Utah ukazaný. Takže zatím v této polovině máme ukazaný ten pohyb. Brusle, hokejkou. Teď tu vidíme zatím nový tým Utah. Takže jsem zvědav, co se nám ještě ukáže na těch pár sekund. Instinct, tady jsme mohli vidět, že ten hráč jakoby přepadne, když budete chtít dělat nějaký bodíček, nebo ten pohyb. Jo, jak jsem mluvil o tom novým systému bruslení. Takže tím vlastně, jak můžete bruslit doleva doprava, tak ho vlastně můžete takhle jako zblbnout. Tady máme Hughes zase. Něco mi říká, že asi na úvod co bude Hughes. Protože zatím jsou tady zvětšení nebo ukázání jenom tihle ty tři. A ten pohyb vypadá pěkně. No a tady jsme mohli nějak extra vidět, jak ta síťka se ani nezavlnila vůbec, bude to stejné jako jak v ostatní díle, prostě taky beton. Škoda, že to nemá takovou techniku, nebo jak to má třeba FIFA nebo EA Sports FC. To zavlnění vypadá pěkně, ale hlavně by mě zajímalo, ještě u toho traileru, jo, tady to je zrovna, že tady na tom mantinelu nebo těch, na těch banerech máte napsané NHL 25. Takže je to Origion, jiný to je nějaké NH24 a přejmenovaná NH25, takže i na těch banerech je to originál, takže jsem na to hodně jako zvědav, jestli jak to EA zveřejní na svém YouTube kanále, jestli to bude stejný ten trailer, ale pokud bude stejný, tak to nebudu natáčet znova, ale zatím to je prezentovan ten pohyb. Tady máme nějaké animace. Zatím u těch Hughesových, tu je tady ukázáno animace, to bruslení, no ty střely, to zase trošku nějaký menší pokrok, jo. Máme tu všechny tři Hughes, takže nějaký 99% bych se nedivil, kdyby tohle bylo na ovoce. Jo. Fakt, že ano. Deluxe edice NH25, takže se to nebude jmenovat EA Sports NHL25. Ale bude to mít tenhle ten kratší název, za to jsem rád. Deluxe edice bude obsahovat asi tyhle ty bratry, všechny tři. Když budete mít obyčejnou verzi, tak jsem zvědav, jestli to bude jenom jeden use. Jo, nebo někdo z těchhle těch třech. Jo, předobjednávka, díval jsem se schválně do Xboxu. Není tam předobjednávka, takže to i stáhli. Když budete mít deluxe edici, budete mít 7 dní early access, že si to můžete týden dopředu zahrát. Protože NHL vychází první týden v říjnu, takže si to můžete zahrát někde na konci září, jo, a tu jsou nějaké peníze do online, což já vůbec nevyužívám, pro mě deluxe edice jako ztrácí jako smysl, že to je jenom pro online. No a co vy říkáte, dolů mi napište pod video, co vy říkáte na tenhle ten únik traileru od NHL nebo EA Sports, že si to takhle napohlídali, jsem zvědav, proč to jako z jakou důvodu to stáli, jestli tam měli něco dodělat nebo něco ještě ukázat. Zatím jsme tu měli nový systém toho bruslení, a zatím úvodku, ty středy jako z první, že budou vypadat lépe. Takže jsem na tyhle ty novinky jako zvědav, síťka, zatím tam nebo třeba ukázaný ten graf, třeba když vystřelíte na bránku nebo na golmana, jestli tam bude ukázán třeba rychlost, mi by se to líbilo, jak to je jako v reálném hokeji, ukázaná rychlost, kolik letí ten puk, nějaká nová časomíra a další novinky. Chápu, nemůžu to dát tyhle ty všechny věci do jednoho dílu, protože kdo by si koupil pak příští nový díl. Zatím tyhle ty nové díly, tyhle ty nové ročníky, je to jenom o tom, samozřejmě tam jsou tam takové malé věci a hlavně soupisky, jo, které vlastně jsou aktuální v těch nových v 24, už pak nebudete mít žádné nové soupisky, které jedině, že byste si to museli stáhnout, ale
nebude tam asi všechno úplně 100%, jo? Vždycky si čekám na oficiální soupisky přímo od EA Sports, protože tam jsou ty změny, jakože ano, fakt, ale no, jsem zvědav. Na NH25 hlavně jsem zvědav, jak se třeba tomu vyjádřili, tomu úniku. Nicméně, vaše dotazy, odebírejte můj kanál, protože další video z NH25 bude nějaký samotný gameplay, jak nám ukáže EA, doufám, že to bude zase nějaký únik a vidíme se u dalšího nového videa. Mějte se a čus. Get me lit, I can't fuck with these niggas, cause niggas is gay. All in my page, sucking dick, all in my comments and screaming my name while I'm in the club, throwing them hundreds and fifties and ones and ones.